Čaute lidi, já jsem Matt, vítám vás u novýho videa. Protože máme prázdniny a protože to znamená, že spousta z vás má hodně volného času, tak jsem se tomu rozhodl trošku přizpůsobit i téma tohle z toho videa a natočím vám něco, co jsem vám tu už párkrát sliboval, a to tipy na knížky s transgender tematikou. Vybrakoval jsem svou domácí knihovničku, mám jich tu poměrně hodně. Všechny, které vám představím, tak bych vám samozřejmě dal i do popisku videa, abyste se je mohli potom zpětně dohledat. A i přesto, že jich je hodně, tak prostě to rozhodně nejsou všechny, které existují. Takže pokud máte nějaký tipy na to, co bych si měl já nebo někdo jiný přečíst, co je vaše oblíbená knížka, nebo co prostě se vám líbilo, když jste to četli, tak ji klidně napište do komentáře videa, já se na ně rád podívám, rád si rozšířím obzory, rád si třeba něco nového koupím. Těch knížek tady mám hodně, takže jak jsem říkal, vezmeme to jenom tak letem světem, protože bychom tady jinak mohli strávit hodinu, takže jenom nějaký krátký představení, něco málo k tomu, abyste měli povědomí o tom, co to je vlastně za knížku a mohli se třeba rozhodnout, jestli chcete nebo nechcete. První knížka, kterou tu ale nemám, tak je Klec pro majáky od Mikea Perryho. Já ji tady mám koupenou, ale teď jsem ji momentálně půjčil ségře. Je to knížka od českého autora, i když to tak nezní, možná ji asi většina z vás zná. Je to takový životopisný příběh od dětství přes dospívání až po dospělost prostě jednoho trans muže o tom, jak zjišťoval vlastně, co to znamená být trans, o jeho pocitech, o tom, jak probíhá vůbec transice v Česku. Ono je to sice starší knížka, nicméně systém v Česku se pořád nezměnil, takže byste tam mohli dostat informace o tom, co si musíte podstoupit, pokud chcete dojít až k tomu M-ku v občance, protože to je prostě pořád stejný. Takže se tady k tomuhle tomu tam dozvíte poměrně hodně věcí. Příběh jako takovej moc nechci soudit, protože prostě je to život člověka a život člověka by se neměl soudit. Každý má život takovej, jaký si ho udělá. A co bych k tomu asi řekl, je to, že nenatchne, neurazí. Myslím si, že hodně trans lidí se tady v tomhle tom příběhu asi pozná. Asi se v tom jako najde. A určitě to třeba stojí za přečtení. Není to nejlepší z knížek, co jsem četl, ale není to úplně jako špatný, že by se to nedalo číst. Druhá knížka, kterou mám a kterou jsem zatím ještě nečetl, takže k vám ní nemůžu říct nic moc z vlastní zkušenosti, je John Irving V jedné osobě. Určitě si ji plánuju přečíst. Knížka by měla být primárně o gay tematice. Je tam hlavní postava gay v 70. letech, takže se tam nějak řeší tohle z toho, kdy vlastně ještě ani gayové nebyly společností tak nějak moc přijímání. Nicméně transsexualita by se tam měla objevit taky. Aspoň co jsem četl v obsahu, tak by tam měla být nějaká transgender knihovnice. Teď nevím, jestli je MTF nebo FTM, protože jak říkám, nečet jsem to. Takže se omluvám, jestli jim misgendruju nebo jeho. Ale mělo by to tam být. Co se píše v obsahu, tak dalším významným tématem románu je transsexualita, která prochází celým dílem a vrcholí v jeho závěru, kdy se William stává obhajcem práva každého jedince na vlastní sexuální orientaci. Musím říct, že obsah mě moc jako nepotěšil, protože transsexualita není sexuální orientace. Ale jinak je ta knížka, co jsem slyšel od kamarádů, docela dobrá a chválí si ji, takže jí dám šanci, i přesto, že mě ten obsah trochu jako štve. To bychom měli knížky pro dospělí, v knížkách pro mládež, v českým překladu se transgender neobjevuje, nicméně v knížkách pro děti existuje jedna od Davida Valiem, se jmenuje se Kluk v sukních, není to přímo transgender tematika, je to o klukovi, který se rád oblíká do sukní, je tam spíš crossdressing, protože se pořád cítí být klukem. Ale určitě stojí za zmínku, tu teda taky nemám, ale co tu mám, tak je knížka Správná pětka od Enid Blytonové, o které jste už ode mě určitě mohli slyšet, už jsem mi to v nějakých videích zmiňoval. Je to knížka, ve které jsem úplně poprvé objevil nějakou trans osobu a zjistil jsem, že vlastně trans lidé existují. Není to tady řešený nějak primárně, že by se tam řešil přímo transgender, nebo že by tam byl přímo řečený, že nějaká postava je transgender. Nicméně se tam objevuje postava Georginy, která si nechává říkat George a chce se vyrovnat prostě ve všem klukům. Tvrdí o sobě, že není dívka, že chce být kluk, takže se to tam řeší tak nějak jakoby okrajově. Myslím si, že v angličtině to vynikne daleko líp, protože pokud to tam popisuje George a angličtina nemá rody, tak si vlastně skoro celou dobu myslíte, že čtete o chlapci a pak se jako s překvapením dozvíte, že je to dívka. Čeština bohužel má rody, takže George tady o sobě mluví v ženském rodě a je to docela nápadný. Nicméně určitě se tam objevuje, ty knížky jsou moje srdcovky a to není jediná, kterou doma mám, já si tu sérii postupně kupuju celou.
Takže byť jsou to dětské knížky, tak jsou skvělý. A to je všechno, co mám doma z českých knížek. Kupuju si hlavně anglický, protože tam se toho najde daleko víc. Kupuju si Young Adult knížky a těch mám teda podstatně více. Takže jdeme na to. Moje úplně nejoblíbenější knížka, kterou můžete znát i z mýho profilového obrázku, je The Art of Being Normal od Lizzie Williamson. Je to knížka o MTF postavě, nicméně v kterým tom příběhu vystupuje pod svou chlapeckou identitou jako David, takže zatím budu mluvit jako o něm. David se vyoutoval svým dvěma nejlepším kamarádům, nicméně doma zatím neřekl, kdo je. Tajně se převlíká do starých maminých šatů, líčí se, ale jinak jakoby navenek to na sobě nějak nedává znát. Ve škole, protože se chová jako zženštile a protože na něm jde odlišnost trošku vidět, tak ho šikanují ho poměrně hodně, nadávají mu do zrůdy. A jednou se ho při šikaně zastane chlapec ze nové školy, chlapec Leo, který se všem straní. A David si ho začne nějak víc jako všímat, začnou se víc kamarádit, nakonec se rozhodne Leovi taky vyautovat. A je to prostě krásný příběh o přátelství. Myslím si, že na svýsi tam přijdou jak MTF lidi, tak FTM, že se v tom prostě oba najdou, protože transsexualita se tam řeší, nebo transgender se tam řeší tak nějak obecně. Víc vám k tomu říkat nebudu, abych nespoileroval, ale je to fakt skvělá knížka a jak říkám, moje asi zatím nejoblíbenější. Druhá knížka, kterou tu mám, je s FTM postavou. Je to Beautiful Music for Ugly Children. Napsala to Kirsten Korn Mills. A hlavní postavou je tady dospívající chlapec Gabe, který je, jak už jsem říkal, trans. Je vyoutovaný svým dvěma nejlepším kamarádům, kteří to berou úplně v pohodě. Je vyoutovaný doma. Doma to tak v pohodě není, rodiče to přehlíží a berou to jako nějakou fázi, takže ho oslovují pořád v ženském rodě a pod původním jménem. A ve škole není vyoutovaný vůbec, takže je auto tak jako půl na půl. Hodně tam to autování docela řeší. A co se tam řeší víc, tak je to, že jeden z Gabeových nejlepších kamarádů je vlastně starší muž John, který pracuje v rádiu jako moderátor. A protože být moderátorem v rádiu je Gabeova vysněná práce, tak když mu John sežene jako brigádu, že by mohl mít v rádiu svou vlastní show, tak potom samozřejmě hnedka skočí. A protože rádio vám nabízí určitou anonymitu, tak začne vystupovat opravdu jako on. Začne vystupovat jako ten Gabe, má tam svou vlastní show pro puberťáky, ta show se stane úspěšná. Show se jmenuje Beautiful Music for Ugly Children, vznikne kolem toho hrozně hezká prostě komunita lidí a nikdo vlastně netuší, kdo Gabe doopravdy je. Netuší, že je to prostě spolužačka, kterou potkávají každý den na chodbě, takže Gabe žije v takovém nějakém utajení a musí se vlastně potácet mezi tím životem, který by chtěl žít a životem, který žije. A řeší nějaký coming outy a tady tyhle ty věci. Hrozně hezký příběh, hrozně dojemný příběh, já jsem to přečetl snad za dva dny. Když se bavíme o té angličtině, tak bych vám možná měl říct, že tohle je psaný docela slangově, takovou tou pubertální angličtinou, takže trošku těžký na čtení, pokud nejste úplně zkušení angličtináři. Tohle se četlo skvěle. Myslím si, že pokud jste nějaký jako průměr, tak to zvládnete úplně bez problémů. Další knížka zase s FTM tematikou je Parrotfish. Tady je hlavní postavou kluk Grady. Grady je teda vyautovaný doma, je vyautovaný kamarádům a nemá po coming outu zrovna dlouho. Je to taková ta chvíle těsně po coming outu, kdy se s ním vlastně to okolí musí nějakým způsobem srovnávat, takže ačkoliv on je se sebou prostě úplně v pohodě a nějak se nemusí jakoby rozmýšlet, jsem nejsem trans, nebo nemusí řešit ty problémy, co se stane, když to někomu řeknu, tak Grady už tady řeší, co se stalo, když to někomu řekl. To, že rodiče to tak nějak berou, neberou půl na půl, zvykají si na to, že prostě kamarádi jsou z toho takový jako rozhození a okolí si postupně zvyká. Pak tu mám knížky, kde jsou zase MTF postavy. První je Gracefully Grayson od Amy Polonsky. Teď nevím, kolik tady Graysonovi je, ale myslím si, že on není úplně velký. Myslím si, že mu tam nějakých 12-13 let. Grayson si je jistý tím, kdo je. Ví, že je dívka, podobně jako David v tom The Art of Being Normal se doma převlíká do starých dívčích šatů, tuším po tetě nebo po kom. Líčí se, ale nikomu neřekne, co se vlastně doopravdy děje. Grayson vyrůstá u tety a u strýce, protože rodiče mu zemřeli při autonehodě. A
má nevlastní prostě bratrance, kteří tím, jak rostli a zjistili, že prostě Grayson je v něčem trošku jiný, tak se od něj začali hrozně jakoby odlišovat. Ten jeden ho dokonce ve škole s svýma kumpánama nějakým způsobem šikanuje. Takže s tady tímhle tím Grayson hrozně prochází a hrozně řeší to, že jak vlastně říct tu svou vlastní identitu. Jestli ho nebude chtít strýček s tou tetou od sebe odvrhnout, když zjistí, kdo doopravdy je, že je něčím jiný. Hrozně řeší, komu to může a nemůže říct. A řeší se tam hrozně moc prostě ten coming out, hlavně teda z pohledu toho mladšího dítěte. Já teď fakt nevím, kolik mu je, ale myslím si, že mu v té knížce není úplně moc, není to berťák. Nebo aspoň myslím, nechci kecat. Četlo se to zase dobře, angličtina byla lehce složitější než u těch ostatních, ale nic moc těžkýho, takže se to dalo přečíst celkem v pohodě. Další knížku, co tu mám, tak je zase něco, co jsem ještě nedočetl celý. Dočetl jsem to asi do půlky, až s tím začnu teďka, tak bych začal zase od začátku. Jmenuje se to If I Was Your Girl. Napsala to Meredith Russo. Je to opět o MTF holce. Amandě, která má rozvedený rodiče, vyoutuje se teda jako trans holka, začne žít jako holka. A protože na jejím původním městě, kde žila s mámou, to úplně moc nedávají, tak se rozhodne odstěhovat k tátovi a začít žít vlastně v podstatě nový život pod tou holčičí identitou. Řeší se tam to, že ona se vlastně tátovi vyautovala, teď nevím, jestli dopisem, nebo telefonem, nebo něčím, ale když za ním přijede do toho jiného státu v Americe, do úplně jiného města, tak je to vlastně poprvé, kdy táta potkává jako už teda dceru, kdy se nejenom identifikuje jako dívka, ale kdy vlastně vystupuje jako dívka. Takže je tam ten moment toho, kdy se s tím vlastně musí táta smířit. Je tam řešený hodně to, že teda nastoupí jako dívka, jako Amanda na novou školu. A nastoupí tam a nevyoutuje se. Chce prostě vystupovat jako dívka, chce tady tohle to neřešit, nechce, aby tam ostatní kvůli tomu šikanovali. Takže nikomu o své minulosti neřekne. A co se nestane? Zamiluje se do kluka. Do cis kluka. Samozřejmě problém, že jo, protože Amanda prostě není po operaci. Nevím, jestli je na hormonální léčbě, to bych teď nechtěl kecat, ale řeší tam prostě tady tuhle tu lásku ke klukovi, který mu neví, jestli může říct nebo nemůže říct, kdo je. Co tu mám dál, tak jsou dvě knížky od youtuberů, co nám občas jako vychází, že jo, jsou to zase zahraniční youtubeři. Tuhle si myslím, že možná spousta z vás bude znát. Transmission od Alexe Bertyho, můj nejoblíbenější youtuber. A druhá, na kterou jsem narazil v podstatě omylem, tak je Before I Had the Words od Skillera Kergila. Tam držím zrovna to jméno. Alex. Na Alexovu knížku jsem se hrozně moc těšil, protože jak říkám, je to můj nejoblíbenější youtuber. Tu knížku hodně propagoval a já jsem se těšil, že tam dozvím nějaký jeho osobní příběh. Ten tam je taky, je tam docela dost. Ale Alex není úplně takový ten spisovatel, kterýmu by to šlo samo od ruky. Neříkám, že ta knížka je špatná, nicméně bylo vidět, že to nepíše úplně tak nějak jako přirozeně. V knížce je i hrozně moc popisů, jakoby k čemu slouží binder, jak probíhají některé operace. Je hodně i taková vzdělávací. Pokud jste trans, tak se tam to hodně dozvíte. Samozřejmě teda spíš z toho anglického prostředí, ale dozvíte tam spoustu věcí, které s transgenderem souvisí. Takže pro mě byla i třeba hodně jako poučná. Co se mi teda líbí, tak je vnitřní vizuál té knížky, kdy se vlastně Alex dělal sám nějaký ilustrace a je to takový hodně obrázkový. Což ale nesouvisí s tím, že je prostě Alex trans. Ale pěkná knížka, nicméně kdyby to nebyl Alex, tak si ji asi úplně nekoupím. Knížka, která byla ale daleko lepší, je od toho Skillera. A já jsem ho jako youtubera neznal. Já jsem narazil na nějaký jedno, dvě jeho videa, nicméně jsem ho jako youtubera nikdy nesledoval, ale i přesto jsem si tu knížku koupil, protože jsem si říkal, že tady vlastně popsal svůj příběh, že je to nějaký jakoby životopisná kniha. A Skillerovi to fakt jako jde. Napsal to moc hezky, je to čtivý, i přesto, že ho neznáte, tak vlastně to ničemu nevadí, nemusíte znát jeho videa, protože on tam popisuje příběh úplně od mala, kdy byl jako holka, přes to, jak se vlastně hledal, jak se projevoval, jak na to přišel, jak se vyoutoval, jak to vzalo okolí, jak to vzal on sám, řeší se tam city, řeší se tam všechno možný.
je to napsaný hrozně hezkou angličtinou, takže je to jednoduchý, přečtete to jedním dechem, i když jste třeba nějaký průměrný čtenáři, tak vám to nebude dělat problém. Není to ničím odborný a je to fakt prostě nádherný příběh kluka, který si řeší to, co spousta prostě jiných z nás. Takže tohle si to určitě doporučuju. Je to knížka, která není úplně nejlevnější, ale fakt za to stojí. A jo, to je vlastně stran z knížek, který mám doma všechno. Nicméně jsem se sem rozhodl přidat ještě nějakých pár knížek navíc, protože když už jsme v tom, tak bych vám chtěl představit ještě nějaký. Pak to mám knížku, která se vůbec netýká transgender tematiky, je to o intersex tematice, nicméně je to hodně zajímavý, hodně mě nadchla, já jsem ji nedávno dočetl. Jmenuje se None of the Above. Je to o holce Kristin, je tuším 17 nebo 18 let a do těch 18 je to úplně obyčejná holka, tak jako všechny ostatní, i se tak sama řadí, i se tak sama cítí. Dělá závodně běh. Takže jí nepřijde nějak divný, že vlastně do těch 17-18 let nikdy nedostala menstruaci, protože má prostě ve svém týmu pár dalších holek, který jsou na tom stejně jako ona. No a protože samozřejmě už jako puberta, že jo, raná dospělost, tak si najde přítele, s tím přítelem se chce vyspat a zjistí, že to tak úplně nejde. A tady z toho důvodu poprvé navštíví ordinaci gynekologa, a gynekolog zjistí, že Kristin je vlastně intersexuální. Že ačkoliv navenek je to úplně obyčejná holka, tak místo vaječníku má vadlata. Je to vlastně celý vyprávěný z pohledu té Kristin, takže celou dobu to jakoby můžete sdílet s ní. A najednou ona neví prostě, jak se má cítit. Je pořád ještě holka, nebo je kluk, když má ty vadlata. Jo, hroznej prostě psychický nápor na toho člověka, tady s tím novým zjištěním. A celou dobu se s tím tak nějak jakoby smiřuje, snaží se zjistit vlastně co s tím, snaží se podstavovat různé operace a snaží se s tím nějakým způsobem vyrovnat. Moc hezky psaný příběh, zase je to trošku složitější angličtina, alespoň mi to tak připadalo, ale i přesto za to ten příběh prostě stojí a je to skvělá knížka, takže určitě doporučuju. Druhou knížkou s intersex tematikou, tu zase nemám, je Golden Boy, kde je intersexuální teda chlapec, Max, tuším se jmenuje. A Max to teda od malička ví, není to jak tady Kristin v téhle té knížce. Nicméně rodiče nechávají na něm, jak se vlastně bude v budoucnu identifikovat, kam se zařadí, jestli se rozhodne pro nějaký operativní změny, nebo jestli to prostě nechá tak, jak to je. A takže Max vyrůstá teda s vědomím toho, že je intersexuální a dojde tam ke zneužití od strejdy, takže vlastně od člena rodiny, dojde k nějakému těhotenství, protože jakožto intersexuální má Max prostě v sobě ženské hormony a ty způsobí, že může otěhotnět. Takže se tam hodně řeší tady to těhotenství. Já jsem knížku zatím nečetl, takže vám neřeknu, jaká je to angličtina. Nicméně hodně byla chválená na internetu a fakt se na ní těším, takže uvidím, až ji přečtu. A taková úplná tečka na závěr je něco, co se netýká vlastně ani transgenderu, ani intersex tematiky, ani ničeho takového až tak neobvyklého. Autorka se jmenuje Becky Albertalli, jedna z jejich knížek byla nedávno zfilmovaná, ten film se jmenuje Já, Simon. Autorka má ty knížky tři. Probuzení Simona Spíra s gay postavou, podělaným navrch s lesbickou postavou a teďka novou Holka mimo rytmus, kterou jsem včera dočetl s bisexuální postavou. Nechci vám představovat konkrétně tyhle z ty knížky, nicméně co jsem vám chtěl říct je to, že Becky Albertalli do těch svých knížek úplně takovými jemnýma zmínkama, který vlastně pokud tu knížku fakt proletíte, tak si jich skoro ani nevšimnete, zmiňuje další identity a sexuality. Objevíte tam pansexuální postavu úplně okrajově, zmíní se tam o trans postavě, zmíní se tam o nebinární postavě, našli bychom tam toho daleko víc. A protože tady tyhle ty knížky prostě vychází v češtině a protože Becky Albertalli je fakt u nás čtená a protože se od ní zatím vydali všechny, co napsala, tak si myslím, že to má nějaký určitý potenciál a tím, že vlastně do těch knížek dává nějaký zmínky i těch jiných orientací a jiných identit, tak si myslím, že je to paní, která je tady v tomhle tom docela znalá a je to někdo, kdo by třeba v budoucnu určitě mohl napsat knížku o něčem zase dalším jiným, protože zatím to střídá, že jo, máme tu gay, máme tu lesbu, máme tu bisexuální postavu, nemyslím si, že s tím psaním přestane, takže si myslím, že pokud v Česku někdy vyjde něco, co se netýká jenom gayů, lezeb a teda v současné chvíli i bisexuálních lidí, tak
by to mohlo být právě od Becky Albertelli. Takže jen tak pro zajímavost, uvidíme. Já to budu určitě dál sledovat, nevím, co teďka píše nebo co chystá. Přiznám se, že ji nesleduju až tak moc dobře. Nicméně, pokud prostě tahle osoba někdy napíše knížku třeba o transgender postavě, nebo o nebinární postavě, nebo o něčem, tak si myslím, že už jenom proto, že to prostě píše tady tahle holka, ženská, nevím, kolik je, tak by to určitě mohlo být i u nás, takže to je takový nějaký jakoby odhad do budoucna. A to je tak nějak z mých knížek všechno. Jak jsem říkal už na začátku, pokud máte vy něco, co se vám líbilo, co vás zaujalo, tak určitě to hoďte dolů do komentářů, já se na to rád podívám. A snad jenom taková zmínka nakonec, protože většina těch knížek byly anglických. Pokud byste nevěděli, kde si anglické knížky nějak hlavně sehnat, což není reklama, je to jenom můj tip a doporučení, tak občas nějakou anglickou knížku prodávají Mega knihy, od nich jsem sehnal The Art of Being Normal za poměrně dobrou cenu. A jinak si knížky nakupuju na Book Depository, dávám to taky do popisku videa. Je to anglický e-shop, který ale posílá bez poštovního. Takže určitě, jestli nevíte, kde sehnat třeba anglický knížky a nechcete platit prostě draze v českých obchodech s přirážkou, tak určitě zkuste tady tyhle ty e-shopy. Dá se to tam sehnat, dá se tam sehnat poměrně levně a od nich odběrnávám hodně. Takže jenom takový tip na závěr, fakt to neberte jako reklamu, ale jako doporučení. A já už to ukončím. Mějte se krásně, užijte si prázdniny a uvidíme se u dalšího videa zase tady. Čau.